prima in questo senso a questo modo mi fa bene, ma se Takže můžem, takže zase zdravím opět všechny, jsem tady šestý den, je sobota dneska, samozřejmě tady se nemaká, tak ono se tady nemaká i v týdnu, jo, ale to je věc jiná, co jsem zjistil. Po fyzické stránce je mi dobře, ale po té psychické, když je vidíš, když je tam vidíte celý týden, jak přijíždějí, odjíždějí, pořád nic nedělají, tak už se mi z nich trošku začíná dělat špatně. Jo. Asi takhle bych to zhodnotil, jo. Teďka přišly nějaké lidičky, tak si s nima trošku popovídáme tady a uvidíme, jak budeme fungovat dál. Dneska je to asi takový trošku kratší, ale zkusíme třeba v pondělí nebo v úterý něco dalšího, jestli mě teda něco ještě napadne v té hlavě, protože přeci jenom už mi to malinko trošku otupuje, jsem trošku unavený, ale určitě budu pokračovat dál, takže díky za pozornost lidi. Oh, I'm good.